Poho v kotě. Sám, sám. Klidu. Klidu, klidu. Hám. Ty si cožičku nezarazila až. Hám. Počkej. Počkej, máma trochu pozbírá. No, ty jsi mi pomohla. Šup. Jedu, jedu, jedu. Jedu, jedu. No nestíhám, Barunko, nestíhám to. No, na něj to musí souvisle pít do krku. Ani nemusíme dělat letadlo na odevírání pusinky, nic. Tak, počkej, teď zase trošku pozbíráme, co jsme tady. Šup. Ham. Tak. Tak. Pusť mě. Točí? No. Myslím, že jako důkaz toho, že máme přizrat, teda...